Máte náchod do kuchyně. Já dělám z potravinu, já mám normální zdravotní průkaz, jak tě ukážu. Já ho mám sebou, Slávo, Tak je pandrák, kurva, tady bude chodit a dělat bordel. Nadzředávat utěrky. Kde myslíš, že seš ty soplání? Ty budeš tam dělat pomoci, sbírat tanisky, ještě to sem nosit, já to budu umět. Dívej, ale každý by si dal na dýmko. Tady máš, tady to dáváš, to kolotoč. Je to božka? Ještě je druhé. Je to božena? Je to bož? Já mám jedně bož. Já doma používám bož. Ještě ten druhý bož, ten je. Ty se tady nerozvíš v té kuchyni. Ty si běž oblíbenou tady. Tam budeš sbírat náčiní. Tady bude stůl ve dveřích. Do kuchyni nevkročíš. Budeš to dávat na ten stůl a to házet do myčky. Tě kurva dám. A nebo bal doktorovi. Bal do Švýcarska k doktorovi. Zkus mu koleno, jaké má podmíněný reflex. Když si drží zdravotní průkaz. Do svatého Mořica. Když chceš chodit po kuchyni. Ale to moc se řeknu. Máš kyšku. Máš kyšku. Mám kyšku, proč? Kdyby ti udělal značku na člověk, máš kyšku. Je krkovička. Chodit sem bez zdravotního průkazu. To je veřejný stravování, kurva. Pak se můžeš chodit bez průkazu. Jsem našel tu tušku tam. Už jenom křežek. Je to jabká, vole. Nebudu pěkně žoko. Ty jsi chtěl všechno první, vole. Kamentačky, vole. To všechno to zapisuju. Já se z vás posedu. To musíme dát. Co se tady dělo? To bude zdokumentovaný všechno do toho, vole. My vždycky přijedeme a on přijde a já přijde vždycky, jak přijede. Teď minule, jak jsme přijeli. Víš co? Jiře, jak to padlo, dobrý? Dobrý, Jaro, dobrý. Co? Že? Jak to tam dopadlo? Jaro, dobrý. Nebudou problémy? Ne, dobrý. Jsme taky na to, pokud Já, on vždycky vyzví. A zima, jak to bylo. A jak to bylo zbytná, co průvodkyně, a co dobrý? Já, dobrý. To máme najet, Filipku, máme najet.